Věřím tomu, že budeme mít dobrý čas, jak my tady společně, tak i vy, kteří se na nás díváte, kteří budete poslouchat, protože dnes budu mluvit o budoucnosti. Dnes budu mluvit o tom, co je hluboko v každém člověku, jak v našich srdcích, tak i ve vašich srdcích. Je ta hloubka toho, toho chtění a, a té touhy potom znát. Budoucnost vědět, co se stane, co se stane nám, co se stane vám zítra pozítří, nebo nebo za rok, nebo, nebo během pár let. Ta touha v těch v našich srdcích je. Touha vědět a nahlednout do budoucnosti je, a věřím tomu, že i svátky vánoční, které se blíží, tak tomu velice napomáhají, protože lidé právě v tomto období, v tom, v tom čase vánočním, mají tak nějak k té budoucnosti nebo k, té, k tomu věštění nebo předpovídání eh, tak nějak blíž a jsou hladoví po takových věcech, zajímají se o takové věci a samozřejmě eh, se potom radují, když něco pozitivního eh, pro toho člověka v některých věcech lze nalézt. Eh, já chci, nechci teda mluvit o, o štědrém večeru, hodně nechci mluvit o svácích, to ještě před námi je vánoční schromáždění, ale jen tak krátce nahlédnu na některé zvyky, které, které přináší sebou Vánoce nebo štědrý večer. Věřím tomu, že že prostě lidé kdykoliv jindy, než ne na, na štědrý den, na štědrý večer, tak ta kouzla, to tajemství. A takové ty věci přichází, ti, ti, ti duchové mohou mluvit, a lidé, lidé opravdu chtějí naslouchat a naslouchají a dělají některé rituály, které, které by mohly měnit jejich postoje, jejich pohledy, jak na sebe, tak na budoucnost, která přijde do jejich života. Je to velice, velice tradiční, jsou to opravdu tradice, které vycházejí z, z mnoha let před tímto dnem. A mezi těmi tradicemi třeba o štědrém večeru patří to, a poslechněte si to, je to velice zajímavé, některé jsem ani neznal, ani jsem neviděl, že to existuje, tak je, tak je jedna z tradicí, že o štědrém večeru má mít hospodář kapsy otevřené, aby do nich napadalo štěstí. Aby přišel hospodář k bohatství, many. Aby mu tam nasypaly se peníze, Uh, nebo prát prádlo na štědrý den přináší smůlu prý. A to prádlo, to, to se rozhodně nesmí věšet, protože by se mohl během roku někdo oběsit. To je mazec, to je mazec. Zvykem bylo také rozkrajování ovoce, z něhož se věštilo zdraví či nemoc. Na štědrý den se nesmí čistit chlévy a stáje, pak by dobytek kulhal prý. Nesmí se zametat, aby z domu nebyli vymeteni duchové mrtvých, kteří v tyto dny přichází navštívit živé. Po večeři bývá zvykem rozbalovat vánoční dárky a bývají zapalovány sivíčky v lodičkách z ořechových skořápek, které jsou pouštěny takovým lavoru s vodou, Nevím čemu, čím asi, asi komu ta svíčka díl bude hoře, tak bude díl žít. Je, a teď to někomu zasne. Wow. A cestovat ještě bude. A, je. Rituálem bylo také házení střevíce, zda se dívka další rok vyvdá. A nebo poslouchejte, bylo třesení bezem nebo plotem a poslouchání, z které strany začne štěkat pes, protože z té strany Přijde můj nastávající. <laughs> tak to jsem nepochopil. To jsem nikdy neslyšel, že by někdo ho mlátil nebo hejbal plotem a ten zvuk nebo toho bezu a ten zvuk toho bezu suchýho rozčeká psa a z té strany přijde. To je zajímavé. Tohle je to všechno. A ještě samozřejmě dál a dál jsou, jsou další tradice, další zvyky a další rituály. A to všechno nám ukazuje jo, tu, tu nejhlubší lidskou touhu, nahlédnout do té, do té budoucnosti, jak krátké, tak i té, i té vzdálené. Já bych tomu poprosil velice krátké video, kdybychom si mohli pustit, aby jsme uvolnili ještě atmosféru. To stojí za to. Za, zatracený ženský, nešejte na mě. Jsem u lavoru, ale tam vidíš, Jindřichu? Dávám bolševikovi rok. Maximálně dva. Co děláme my v předvánočních dnech, před vánočním čase nebo na štědrý večer? Jestli, jestli, se my také zapojujeme do nějakých rituálů, krájíme jabka nebo, nebo věštíme nebo taky lejeme olovo. Nebo posíláme svíčky ve skořápkách po, po vodě, nebo máme šupiny pod talířem, aby, aby byly many. Věřím tomu, že my křesťané máme, máme úžasnou moc. My se nemusíme ani chovat, jako se chovají lidé, kteří neznají Boha, ale my křesťané, my máme Ducha Svatého a my máme Boží slovo. A my toužíme potom, aby vždycky byl oslaven náš Pán Ježíš Kristus ze všeho a z každého slova, z každého skutku. A já věřím tomu, že i v tom, nejenom v tom čase Vánočním, ale i v tom čase Vánočním máme úžasnou moc, kterou nám dal Bůh. Bůh nám říká, aby jsme ten hlad, co mají lidé, jak ve světě, tak ale i my, protože my také toužíme potom nahlednout do budoucnosti, tak aby ten hlad, který máme, aby byl nasycen, tak nám Ježíš říká, vy jim dejte jíst. Dejte jim vyjíst. Já jsem vám dal, ducha svatého, já jsem vám dal Boží slovo a vy můžete i v tomto směru naplnit lidské touhy a lidské potřeby, abyste mohli přinést lidem co? Aby jsme jim mohli přinést proroctví aby jsme jim mohli přinést proroctví, které bude proroctvím třeba do dnešního dne nebo do příštího týdne nebo do příštího roku, aby jsme je mohli pozbudit tím proroctvím, které, které, máme každý z nás ve svém srdci, protože kdo má svědectví Ježíšovo, tak má ducha proroctví. A samozřejmě i Apoštol Pavel i další říkají, když byste neboli uh, usilujte o, o proroctví, kež byste prorokovali všichni, kež, kež byste mohli se navzájem pozbuzovat a, a tady tím způsobem si sloužit. Takže já z tohoto uvolnění mi dovolte, abych přešel uh, k trochu vážnějšímu, uh, nebo k vážnější pasáži tohoto kázání a já vám přečtu, co o proroctví říká systematická teologie. To je skok. To je skok. Zlití olová do systematické teologie. Ale aby jsme nahledli do proroctví, aby jsme ho potom na konci kázání věděli a mohli ho pochopit, poznat, porozumět mu, aby jsme se mohli navzájem pozbuzovat v těchto dnech, které se blíží, tak mi dovolte, abych přečetl ten základ, na kterém to všechno postavíme. Proroctví to je rozmanitá, duchem svatým inspirovaná spontánní sdělení v jazyce, který mluvčí zná. Jsou určená k budování zejména víry, pozbuzování, obzvláště k pozbuzování dítku předů ve věrnosti a lásce a útěše, která dává dobrou mysl, oživuje naději a očekávání. Víte, jak to má souvislet s Vánocem hned? Duch tímto darem osvětluje pokrok Božího království, zjevuje tajemství lidských srdcí a staví hříšníka před usvědčení. Tolik, tolik systematická teologie o proroctví. Apoštol Pavel nám, nám říká, abychom usilovali o duchovní dary, usilovali, ale nejvíce, abychom usilovali o dar prorocké řeči. A korinským také apostol Pavel říká, potaž mu i nám, že chce, aby jsme všichni mluvili jazyky, ale ještě více, aby jsme měli prorocký dar. Neboť ten, kdo mluví prorocky, znamená víc, než ten, kdo mluví ve vytržení ledaže, by jeho řeč byla vykládána, aby z toho církev měla užitek. Vidíte, i Apoštol Pavel nás vybízí, abychom usilovali o proroctví. Proč? Protože proroctví patří mezi dary Ducha Svatého. A ty dary Ducha Svatého jsou zadarmo, zadarmo určeny nám pro vzdělávání a budování církve. Dary Ducha Svatého, které my každý můžeme mít. Proroctví uvedené jako jedno z darů, by tedy mělo být k prospěchu církve, potažmo k prospěchu nám všem, potažmo k prospěchu mě. A to tak věřím. Okay. Přísloví 15. kapitola 23. verš nám říká úžasné slovo, že člověk má radost, když může dát odpověď, jak dobré je slovo v pravý čas. Znáte to? Jak je to, to úžasné, když máte slovo pro někoho v pravý čas? A nebo když k vám někdo promluvá, jak je to úžasný prostě. Máte z toho radost, jak je to dobré to slovo v pravý čas, které nás může povzbudit, potěšit, zvednout, aby jsme mohli znovu, znovu některé věci vidět. Slovo od pána, jak se píše, má věčnou hodnotu, věčnou, protože slovo hospodinovo zůstává na věky. Ono zůstává, ono, když k nám někdo prorokuje nebo má k nám někdo slovo, tak ono zůstává. My si ho zapisujeme. My si ho píšeme do sešítku, my si ho píšeme do mobilu, my si ho píšeme a připomínáme si to slovo, protože to má hodnotu. To není jenom pro ten, pro ten čas, pro tu chvíli, ale má to věčnou hodnotu. Proroctví jako takové vytváří a vyvolává odvahu. S tím také máme mnoho z nás zkušenosti, protože když k nám někdo prorokoval, tak najednou jsme dostávali odvahu některé věci ve svém životě dělat které jsme nechtěli, protože jsme k tomu neměli dostatek odvahy a síly. Apoštol Petr v příběhu, který se píše ve Skutcích, tak byl spoután řetězy a byl střežen 14 muži. A on přestože byl v takové situaci, tak spal. Apoštol Petr spal. Navzdory tomu, co ho čekalo, navzdory tomu, jaká situace v níž se nacházel byla, tak uh, on spal a my můžeme vidět, proč spal. Protože Ježíš mu řekl prorocké slovo, které znělo Amen, pravím tobě, když jsi byl mladší, sám se zpřepásával a chodil si kam si chtěl, ale až ze zestárneš, stáhneš ruce a jiný tě přepáše a povede kam nechceš. Vidíte to? Ježíš mu říká, až ze zestárneš, nebude klidně spát? to prorocké slovo od Ježíše zaznělo, a on proto, v jaké situaci byl, co mu hrozilo, tak on spal, protože věděl, že Ježíš mu řekl, že až ze stárne, takže ještě bude žít, takže ještě něco je před ním. A poštol Pavel byl varován před těžkostmi plavby, když měl plout na lodi do Říma, že ztroskota ta loď. Byl varován. Ale on sám potom prorockou řečí pozbuzoval námořníky, že jejich životy budou zachráněny a také ta loď ztroskotala, také, také, ale všichni námořníci, všichni i s Pavlem byli zachráněni, protože to proroctví, to je to slovo prorocké, bylo v něm a on prorokoval slovo, které pozbuzovalo ty lidi, pozbuzovalo námořníky a oni se všichni dostali do bezpečí. Prorocké slovo nám dá, dá takový nástroj a odvahu k tomu, abychom, abychom vytrvali jako, jako Timoteus, a poštel Pavel mu píše, aby bojoval dobrý boj ve shodě s proroctvím, které dostal. Bojuj ten dobrý boj ve shodě s proroctvím, které si dostal. Takže proroctví vyvolává odvahu. Kdo by to nechtěl? Kdo by, kdo by nechtěl slyšet slova, která mu budou oporou a která mu budou povzbuzením? Kdo by nechtěl prorokovat, když ví, že je to pánová vůle? Kdo by to z nás, tady jak jsme, nebo vy posluchači, Uh, vy, kteří si na nás díváte na kanál YouTube, nechtěli byste, aby k vám někdo prorokoval, aby vám někdo říkal slova, která budou pozbuzením a, a spruhou a motivací do vašeho osobního života? My si můžeme říkat, že, že ten dar je jenom pro někoho. Že ten dar má jenom někdo z nás, pár výjimečně vybraných lidí, kteří. Kteří to už mají dlouhodobě a, a k ním se nikdo nebude připojovat. Ale proroctví dává ten samý duch, který je v nás, a dává to každému, jak on sám chce. Proroctví, slovo proroctví nebo prorocká řeč je dána každému. Každý z nás, jak jsme tady, můžeme prorokovat a můžeme druhého povzbuzovat. Jak? Zaprvé, prvé je, to, je to určitě motiv. A tím motivem pro nás, pro naše srdce, je láska. Láska je ze všeho naprosto nejdůležitější, protože Bůh je láska a, ze vše, a vše, co pro nás Pán Bůh učinil, tak je jako vyjádřeno v tom skutku lásky, kdy on říká, já jsem tak miloval, nebo tak miluju svět, že jsem dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Cesta a lásky je, je prostě ten nejlepší, nejlepší způsob, s jehož pomocí bychom my měli mít tu správnou motivaci. Ještě předtím, než začneme prorokovat. Láska. Láska. Protože se může stát, že někdo, kdo nemá dostatek té lásky a bude prorokovat a bude jeho motivem hněv, a nebo pícha, nebo nejistota, tak existuje možnost, že se tady ty nesprávné postoje, které ten člověk má, dostanou do toho proroctví. Takže když prorokujeme, měl by být opravdu naším motivem láska. Láska k lidem a láska k Bohu. Za druhé, dalším motivem je touha a dychtivost po proroctví. Pavel píše Korinským, držte se lásky a usilujte o duchovní dary, nejvíce o dar prorocké řeči. A tak, bratři moji, horlivě se snažte prorokovat a nebraňte mluvit jazyky. Horlivě se snažte prorokovat. Nebraňte, nebraňte, aby duch boží mohl v nás působit tento úžasný, úžasný dar. Ta touha a dychtivost po proroctví by měla být v každém z nás. Za třetí, dalším motivem je rozněcování daru. Já rozněcuji dar, protože to Bůh po mně chce. Rozněcování daru znamená doslova pohybovat se vpřed vírou se správnou motivací k prorokování. Já se správně pohybuju, já se pohybuju vpřed, já mám správnou motivaci a já mám touhu k prorokování. A teď něco opravdu z, křesťanské, z křesťanského hrdiska. Křesťanské mluvy, poslouchejte, tím vzbuzujeme v sobě hluboký pramen, teď začínáme mluvit křesťansky, který uschopní našeho ducha, aby řeky života mohly plynout z našeho nitra. Rozumíte? Rozumíte i vy, posluchači na YouTube? To je hantýrka naše. To je, to je krásně, se to poslouchá, ale <hým> nekaždý to chápe. Takže tím vzbuzujeme v sobě v hluboký pramen, který uschopní našeho ducha, aby řeky života mohly plynout z našeho nitra. Jinak řečeno, v našem srdci je to slovo. Je to slovo, když milujeme lidi, tak tam máme slovo pozbuzení a asi slovo prorostí pro ně. A aby to slovo mohlo plynout, tak může jít ven skrze naše ústa, jedině tehdy, když uh, budeme to člověka milovat. A ta slova máme ve svém srdci a my je můžeme používat. A oni opravdu se hojně budou potom používat, když budeme milovat lidi a milovat Boha. Tak potom se z toho stanou ty, ty řeky života, protože to slovo samo o sobě dává život. Ono pozbuzuje, ono potěšuje, ono napravuje, ale ono dává i odvahu a sílu a motivaci jít dál. Pro nás, tady jak sedíme v sále, pro nás je důležité, abychom rozněcovali dar, který je, je v nás, a tím, že nechci říct, že můžeme, ale my musíme trávit čas s Pánem Ježíšem Kristem na modlitbě. My nedokážeme vybudovat vztah bez komunikace. My potřebujeme komunikovat s Bohem. My potřebujeme komunikovat s Ježíšem. My potřebujeme ho slyšet. My potřebujeme vnímat jeho ve svém srdci tak blízko. My s ním musíme mít vztah. A ten čtvrtý bod, který, který, prostě nám dává schopnost produkovat, je víra. Ale zase tu víru musíme nějakým způsobem používat. Máme rozličné dary podle boží milosti, která byla dána každému z nás. Kdo má dar prorockého slova, ať ho užívá v souhlase se svojí vírou. Takže my prorokujeme podle míry své víry, ne podle tělesné citlivosti nebo nebo, citlivé, nebo tělesné schopnosti. My máme nějakou víru, a podle té víry prorokujeme. Takže my nemusíme prorokovat nějaké, nějaké obzvlášť velké, hluboké proroctví o, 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 nějakých zemích, národech, i když můžem, ale podle naší víry. A já mám víru pro tento zbor. A já mám víru pro toto město. A já můžu prorokovat v tomto společenství. Já můžu prorokovat pro, pro, tento výběžek nebo pro toto město. Mám na to víru. A ta víra je v souladu s mým vztahem s pánem. A takže bychom i my měli prorokovat podle, podle té naší víry, kterou, kterou máme. Víra přichází ze slyšení slova. A také z toho, co říká Judá ve 20. verši. Říká: Modlete se v Duchu Svatém. A když přicházíme k Bohu a modlíme se k Bohu, tak slyšíme ta slova. My vnímáme ty různé obrazy. My vnímáme Ducha Svatého, který k nám promlouvá a my můžeme potom tu řeč. Tu řeč ducha dávat dál a pouzbuzovat tím mnohé. Víte, vždycky a za všech okolností, když prorokujeme, nebo cokoliv jiného děláme, za všech okolností by mělo být oslaveno jméno Ježíše Krista. Vždycky je oslaveno jméno Ježíše, když je to správné proroctví, když správně se prorokuje, když máme správný motiv. Když máme správnou touhu a hladovíme a žízníme po Duchu Svatém, když máme víru, takovou tu správnou, proto, aby jsme mohli někoho pozbudit, tak to vždycky přináší slávu Ježíši Kristu. On je vždycky oslaven. A tohleto bychom i my měli mít stále na paměti. Ať budeme dělat cokoliv, ať je jméno Ježíše vyvýšené, ať je oslaven on v tom všem, co budeme říkat, nebo cokoliv budeme dělat. Já takom uvedu. Dovolte mi, abych uvedl pár příkladů takového osobní, osobního proroctví, které jsme my dříve měli mezi sebou. Vím, že i teď jsou mezi námi lidé, kteří prorokují, že jsou mezi námi lidé, kteří povzbuzují, kteří motivují, kteří ukazují na to, co se stane nebo má se stát do, do budoucna. Ale dovolte mi pár takových věcí. Tady vám říct, co, co se dělo, a stále se děje samozřejmě, ale co se dě, dělo před nějakýma 20, 15, 10, 5 lety a děje se to pořád. Tak, já tady mám, pardon, 11. července roku 2002 bylo slovo prodoství pro, pro květu a pro láďu a to bylo z Žalmu 128. A tam je psáno, Tvá žena bude jako plodná reva uvnitř tvého domu a Tvoji synové jako olivové ratolesti kolem tvého stolu. Hle, jak bývá požehnáno muži, jen se bojí hospodina. Hle, jak bývá požehnáno muži a ženě, kteří se bojí hospodina. A to bylo slovo do, do jejich situace, já si pamatuju ten, ten, ten čas. My jsme se modlili za to, aby je hospodin tady tím požehnal, aby to byli synové, kteří, kteří budou u jejich stolu a aby to byly děti jako, jako ty šípy v tom tolci, který bude naplněn podle hospodinové vůle a stalo se a děje se a to slovo ožívalo a pozbuzovalo jak láďu, tak květku. Nebo 31. ledna 2005 jsme byli ve Šluchnově na takovém vánočním schromáždění a tam pro Péťu a Verču Hasoňovou, neboli Pindákovou, tak poslouchej Verčo, děkuju, tam bylo slovo, máte ve svých srdcích klíč ve spojení obou, kterým můžete otvírat nebo zavírat lidské srdce. A v tu dobu, když Peťa přicházel sem, tak to bylo pozbuzením pro ně, protože oni mohli vidět, že spolu mohou mít vliv na lidi podle obdarování, které mají. A to obdarování, které oni mají, bylo naslouchat, bylo pozbuzovat, motivovat, aby takový blázní pro Krista. A to slovo bylo pozbuzením pro ně, bylo takovým prorockým slovem a je prorockým slovem dál a já to chci dávat jako proroctví i pro ně i dnes, že Péťa s Verčou Oni dva jsou těmi, kteří můžou otevírat a budou otevírat, anebo i zavírat lidská srdce. Bůh jim to dal. Bylo tady slovo pro, pro Renču svobodou, jestli někteří znáte. Tak tam bylo slovo, máš ve svých dlaních vodu pro ty, kteří jsou na poušti. Pouštět dlaně plné vody. Takže to jsme viděli, že ve dlaních má vodu pro ty, kteří jsou na poušti. To znamenalo praktická pomoc pro lidi, kteří jsou v problémech. Ona v tu chvíli se modlila za to, aby byla Bohu nějak nápomocná, aby Bohu mohla sloužit. A tohleto slovo jí přineslo povzbuzení a takový, takový návod na další léta, kdy ona věděla, že ona má tu vodu ve svých dlaních a může povzbuzovat lidi, kteří jsou na poušti, hladoví, žízniví. A ona tou vodou, těmi, těmi slovy, těmi skutky může ty lidi potěšovat. 30. května roku 2010 zaznělo slovo pro, pro Toníka Typana a to bylo z Žalmu 32.8. Dám ti prozíravost, ukážu ti cestu, kterou půjdeš, budu ti radit, spočine na tobě mé oko. Vem to jako něco, co se jednoduše naplní ve tvém životě. Kde jsme dneska? Sedm let tomu nazad. A to bylo slovo, které stále ho pozbuzovalo dál. On věděl, že mu Bůh ukazuje cestu, kterou on půjde, že bude Bůh, který mu bude radit, protože Tonda vám může říct na této místě, já sám nic. To je jako kdyby Bůh nebyl se mnou, tak ať mi radši nevyvádí. To nic. On pořád a pořád spoléhal, bude spoléhat na, na Boha podle slova, které, které dostal. Ono, ono se to v jeho životě naplní a bude stále naplňovat. Nebo tady mám slovo 24.10. roku 2011, jsou už je 6 let, 6 let z Izajáše 58. kapitoly pro Mirka Lenzlovýho. A to bylo taky v tom čase, to bylo pro něj obrovské pouzbuzení. Co bylo od věku v troskách? Vybudují ti, kdo z tebe vzejdou, opět postavíš, co založila minulá pokolení. Nazvou tě tím, kdo zazdívá trhliny a obnovuje stezky k sídlům. To bylo 24.10.2011. Já to můžu dneska říct Mirkovi znovu, že to slovo je stále živé a stále platí. Je to prorocké slovo, které i dnešním dnem jde do budoucnosti a jde do zítřka, jde do dalších dní a dalších týdnů, protože co bylo od věku v troskách, vybudují ti, kdo z tebe vzejdou, a opět postavíš, co založila minulá pokolení. Nazvou tě tím, kdo zazdívá trhliny a obnovuje stezky k sílům. To bude Bůh dělat skrze Mirka a skrze jeho srdce. Já to tady můžu říct jako prorocké slovo pro něj. 8. 11. roku 2015, tomu se trochu blížíme, tam bylo slovo pro Naďu Kašparovou z Žalmu 41, 2 až 4. Pamatujete si? Blaze tomu, kdo má pochopení pro nuzného. Hospodin ho ve zlý den zachrání. Hospodin ho bude ochraňovat, zachová mu život, bude mu na zemi blaze. Zvůli nepřátel ho nevydávej. A hospodin ho podepře na loži v jeho mdlobách. V nemoci mu změníš celé ruško. A to slovo prorocké je stále aktuální a je i dneska a bude i zítra to slovo, protože to slovo je, to se nemění, to stále, to zůstává a to platí pro Naďu, pro její život a, a, je to slovo, které, které má moc ji znovu pozvidnout, znovu dát víru, znovu prostě vidět, že, že Bůh je dobrý. 7. září roku 97, zase to obrátím, taky jedno proroctví, které zaznělo na zhromáždění, pro náš zbor a pronesl ho manžel té ženy, která tady minulý týden kázala. Byl to Lukáš Targoš a on řekl, že Bůh nedovolil ďáblu, aby zabral vaše město úplně skrze vaše chvály a modlitby, skrze slovo, které se poleta káže v tomto městě. Boží ruka je nad vámi. Toto to slovo je stále živé to slovo je stále živé a je prorocké i do dnešních dní a bude prorocké ještě dál, protože ďábel nezabere tohleto město pro naše chvály, pro naše modlitby a pro naše slova, která se poletá, káží v našich srdcích, v našich životech, zkazatelný, venku, na ulicích, na, na různých aktivitách. Prostě boží ruka je nad námi a bude stále. Pokud my budeme chtít naplňovat boží vůli, tak boží ruka bude stále nad námi. Slova, která povzbuzovala v tu dobu, dávala naději, vytvářela v srdcích lidí odvahu. A o to, o to nám jde, ale o to jde i i našemu pánu, abychom se navzájem povzbuzovali, abychom opravdu mluvili o naději, o víře, o lásce, o odvaze, o touze. Pro mě svět, ať si svět lije olovo, ať, ať tam viděj rok nebo dva, ať, ať si to lijou třeba ve všech domácnostech pro mě zamělající kraje jabka a, a, ať pouštějí v lavoru svíčky ve skořápce a pro mě za hází botou a, a ať, a, tlučou, ať, ať plotem a, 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 nebo ať mají pod talířem tisíc šupin, tak ať je tam mají. Já mám ducha, ducha svatého. My máme Bibli, my máme ducha. Ať si svět dělá, co chce, ať si svět na Vánoce dělá opravdu, co chce. Ale my, my máme moc ducha svatého. Máme moc ducha svatého máme boží slovo. A my máme používat to boží slovo k tomu, abychom, abychom třeba nahradili těch tisíce šupin pod talířema. My si nemusíme něco nalhávat. My, my víme, že, že už jsme bohatí tím, že máme ducha svatého, že máme Boha, že máme víru, že máme naději, že máme lásku že máme spoustu přátel, že máme spoustu bratří a sester, že máme obrovskou rodinu, že jsou lidé, kteří mají o nás zájem. My jsme bohatí, já nepotřebuji mít pod talířem šupinu. Já nepotřebuju krájet jabko, abych, abych viděl do budoucnosti, protože já vím, co mě čeká. A já vím skrze prorocká slova, která jste vy, někteří ke mně měli a já k vám, tak ta prorocká slova určují to, jak, jak já budu mít život a co budu dělat. ať si třeba třesou bezem, z který strany bude štěkat pes. Já bych chtěl, aby se mnou zatřás Bůh, aby se mnou zatřás, abych se mohl probudit, abych, abych, některé věci viděl, abych některé věci slyšel, abych mohl víc a víc prostě jít po jeho cestě a naplňovat víc a víc jeho vůli, abych mu víc rozuměl, abych ho ještě více miloval. Máme se pouzbuzovat navzájem v lásce, máme prorokovat a já vás k tomu vyzývám, aby jsme tak v tomto čase před Vánočním dělali a pokračovali v tom i, i, po Vánocích, aby to nebylo jenom, jenom protože jsou Vánoce. Chci opravdu pozbudit všechny, kteří se nechají použít Bohem, aby v tom pokračovali, aby pokračovali v tom, že naslouchají Boha a jdou po jeho cestě. Víte, já bych z toho, i toho místa chtěl poděkovat Kristýně za akci, kterou měla pro ženy. Protože já tam vidím touhu jejího srdce, aby něco mohla dělat pro pána, ale i pro ženy. Ona viděla tu potřebu, ona viděla tu mezeru a ona opravdu, opravdu si mohla stoupnout do té mezery mezi Bohem a mezi lidmi a dělat něco pro ně a dělat něco pro pána. To je touha jejího srdce. A my můžeme prorokovat, že ta touha její, v jejím srdci zůstane stále dál, že to nebyla akce, která končí a už se nic jiného dělat nebude, ale můžeme prorokovat, že Bůh vidí touhu jejího srdce a že bude naplňovat tu touhu způsobem, který ještě ani dnes na myslí nepřijde, jakým způsobem ona bude sloužit ženám. A bude to v lásce, a bude to v moci, a bude to v touze po Bohu a potom, aby mohla lidem ukázat, kdo je Bůh. Tam je dneska verča, která dělá burzu. A jsou to výrobky, které, které si můžete koupit. A zase je to něco, co je hluboko v jejím srdci. Ale Bůh to rozhodní, protože ona, ona otevírá srdce druhým lidem. I když ona sama něco vyrábí, i když ona to dává, proto aby si mohli, mohli jsme si koupit něco a tím přispět na, na besídku, tak je to ona, která rozumí Božímu srdci a trošku radosti. A trošku krásy chce přinést nám do života. A ona to umí a ona to bude dělat. Ona to bude přinášet, to je, protože to je duch Boží, který je, je v ní. Když jsme tady stáli na rozsvěcení Vánočního stromku, tak tam, tak tam hráli eh, Manuel a Ála a další, zpívali tam písně, eh, mluvil tam Dave. Je to v jejich srdci. Je to v jejich srdci a, a, a chci jim poděkovat za to, že oni tam stojí, protože oni, oni slyšeli Boží hlas. A skrze prorocké slovo muž a zazní to, že to není poslední akce, kde oni budou, oni budou stát venku, ale je to semínko, které je zaseté do té půdy, je muž Bůh dá vzrůst, jestliže oni budou naslouchat jestliže oni budou chtít, jestliže oni budou mít tu touhu, jestliže oni budou mít tu víru, tak to semínko vzejde a nebude to jenom koncert třech písní na rozsvícení stromku, ale budou to opravdu někdy aktivity a koncerty, zpěvu a chval, které budou moci pozbuzovat lidi a motivovat je, otevírat jim srdce, protože skrze ně pán Bůh bude i v tomto městě dělat svoje dílo. Za týden tady, tady máme přespávačku. No, Láďa je úžasně věrný služebník. Kolik roku on věrně dělá v rojalu? To je neskutečný. To, to může dělat člověk sám ze svých sil. Ani náhodou. Ani náhodou. Ale protože on miluje Boha. A stále ho bude milovat. Protože on ho bude milovat, protože vidí děti protože v nich on vidí to boží zaslíbení, boží naplnění, ten, ten boží výsledek, že děti se obracejí k Bohu a on on je může k tomu Bohu vést a to je, to je prorocky pro něj. On má srdce pro, pro, pro děti, má srdce pro boží království a má srdce pro to, aby naplnil boží vůli, že ty děti on bude přivádět ke Kristu, že jim bude v tom pomáhat. On má obrovské srdce a to srdce je masité a o tom jsme zpívali že nepřestane nikdy tlouct pro Ježíše Krista. A takový Láďa je. A bude tady mít další přespávačku s dětmi, kde zase budou mluvit o Ježíši a zase budou a Láďa tím svým způsobem bude ukazovat na Krista a děti, děti prostě budou naslouchat a budou se bavit a, a budou přijímat ty věci. Haleluja. Takhle bych mohl mluvit dál, dál, dál o každém z vás, co děláte, jakým způsobem jdete a sloužíte Bohu. Na závěr ještě jedno proroctví, takové nebo prorocké vidění. A, a to je o Teen Challenge. Teen Challenge je tady 20 let. A jsou tady lidé, kteří opravdu slouží Bohu a slouží mu ze svého srdce věrně, jsou naprosto věrní a jsou poddáni té boží vůli, kterou přijali pro lidi, kteří jsou v jistých potřebách. Oni ty potřeby viděli, oni slyšeli boží hlas, oni ví, co mají dělat. A takový Peťa Král přijal to boží vidění a přijal to boží slovo spolu s Petrem ministrem a mohli jít zakládat Práci, která bude pomáhat lidem, kteří jsou v jistých závislostech nebo v potřebách. A oni jdou leta věrně to, této vizi, tomu cíli, těm slovům a viděním, které oni přijali od Boha. A jdou a já můžu tady z té pozice říct, že i prorocky vnímám to, a je to prorocké slovo pro Peťu, že jako Mojžíš, že jako Mojžíš, který jde přes to moře, které se rozevře a Petr kráčí s tou svojí vizí, s těmi svými spolupracovníky, s tím svým lidem, kráčí tím mořem. A to moře se občas opravdu vzedme. A jsou starosti a jsou problémy a, a, někdy jsou opravdu, opravdu tlaky, které se hodně vysoko pozvedají. Hodně vysoko. Ale Petr jde, Petr jde jako Mojžíš, a půjde jako Mojžíš, protože Petr má zaslíbení a proroctví, že převede ten lid přes to, přes to moře. Že to, že to Bůh skrze něj, skrze jeho srdce, skrze jeho víru, skrze jeho lásku učiní. Je to prorocké slovo toho, že Petr má v ruce tu boží hůl a že je věrný a že má víru pro to, co mu Bůh zjevil, co mu Bůh řekl. A tak se těším z toho, že i další a další prorocké vidění a prorocká slova přijdou do našich životů, že přijde povzbuzení i vám, posluchačům a divákům na YouTube kanále, že přijde někdo, kdo do vás povzbudí, do vás potěší a, a budete moci nahlédnout do budoucnosti, jak v blízké, tak i vzdálené. I my jak jsme tady, když slyšíme Boží hlas, když se můžeme my navzájem pozbuzovat a navzájem si prorokovat v těchto dnech a nejenom v těchto dnech, aby jsme byli pozbuzeni, aby jsme dostali odvahu, aby jsme věděli, jaká je Boží vůle pro naše životy, třeba pro dnešní den, nebo pro zítřejší den, nebo pro další týden, který je před námi, nebo pro další měsíc či rok. Tak se navzájem pozbuzujme, buďme citliví na Ducha Svatého a usilujme o dar prorocké řeči, protože to posiluje církev, to buduje církev a to nás motivuje k tomu, abychom šli za pádem dál. Amen.